Los Angeles, Texas, Spojené království. Tyto tři oblasti jsou epicentrem nejděsivějších UFO pozorování. UFO epicentra jsou místa, kde došlo k nejednomu UFO pozorování. V průběhu let jsme zaznamenali stovky pozorování. To znamená, že na našem nebi se něco děje. Epicentra lidem neustále připomínají, že nejsme sami. A jsou to místa, na kterých lidé žijí ve věčném strachu. Jak poznáme UFO epicentrum? Objevují se podle nějakého vzorce? A pokud ano, jaké nebezpečí to může lidstvu přinést? Dnes v pořadu odhalení Mimozemské spisy odkryjeme největší UFO epicentra na světě. Prima uvádí odhalení Mimozemské spisy. Výskyt mimozemšťanů. Začala celosvětová akce. Tajné spisy popisující každé setkání s UFO byly až doteď skryty před očima veřejnosti. Odhalíme pravdu, která je ukrytá za každým z těchto utajovaných dokumentů. Ukážeme vám to, co před vámi vaše vláda tají. Toto je pořad odhalení Mimozemské spisy, v němž se dozvíte ta největší tajemství na světě. Los Angeles je asi největší UFO epicentrum. Dokonce se zdá, že UFO aktivit v této oblasti přibývá. 21. ledna 2013. Los Angeles, Kalifornie. Internetové noviny pro podnikatele zveřejnily znepokojující příběh o nedávném pozorování UFO nad San Fernando Valley. Muž fotografuje na zahradě, když v tom kolem něj proletí policejní helikoptéra. Okamžitě si upraví objektiv a udělá fotku. Když si později prohlíží fotografie, všimne si malého předmětu v dálce vysoko nad helikoptérou. Experti fotografii prošetřili a zjistili, že se jedná o učebnicový příklad létajícího talíře. Za desítky let obyvatelé Los Angeles nahlásili ohromující počet UFO pozorování. Více než jakékoliv jiné město ve Spojených státech. 1992, kaňon Topanga, okres Los Angeles. Chvíli po půlnoci policie obdržela podivný telefonát od jistého řidiče a jeho přítelkyně. Řidič tvrdí, že se z nebe snesl paprsek světla a obklopil auto, které se začalo vznášet ve vzduchu. Po chvíli světlo zmizelo a auto spadlo zpět na zem. Pár zůstal zděšený a otřesený. V Topanga kaňonu nežije moc lidí, je to obrovský park. 14. července 1992 se nejspíš rozevřela oblaka nebo se zjevil nějaký portál, díky kterému bylo vidět stovky UFO. Mluvil jsem s více jak 20 svědky, abych se ujistil, že k pozorování došlo jen v tento den. Proč Los Angeles přitahuje mimozemšťany více než jakékoliv jiné místo v Severní Americe? Mnoho UFO expertů se zaměřuje na dlouho zapomenutou kapitolu za druhé světové války. Odhalený spis. Bitva o Los Angeles. 24. února 1942. Spojené státy právě vstoupily do války. Neidentifikovaný předmět se z ničeho nic zjevil na noční obloze nad Los Angeles. Spojené státy spustí palbu kvůli obavám z útoku Japonců. Bitva nad Los Angeles v roce 1942 byla událost, ve které mnoho svědků zahlédlo neidentifikovaný předmět. Armáda začala rychle jednat. Pokusili se zjistit, o co se jednalo. Ani za pomoci reflektoru na nic nepřišli. Zděšení svědkové pozorují, jak armáda zběsile střílí po vznášejícím se UFO. Bitva o Los Angeles je zvláštní hlavně kvůli tomu, že žádný z vystřelených projektilů se předmětu ani nedotkl. UFO beze stopy zmizelo stejně rychle, jako se objevilo. Tento nechvalně proslulý incident je známý jako Bitva o Los Angeles. Sekretář námořnictva Fred Knox prohlásil, že to byl jen falešný poplach a UFO byl jen meteorologický balón.
Meteorologický balón, to bylo vysvětlení armády. Řekl bych, že pokud se vám nepodaří sestřelit meteorologický balón takovou salvou, tak máte vážný problém s obranou. Je možné, že vysoce vycvičené obranné jednotky vyplýtvaly takové množství střel kvůli neškodnému meteorologickému balónu? Více znepokojivé je však něco jiného. Pokud se skutečně jednalo o UFO, vyloží si mimozemšťané tento útok jako zahájení války? Za chvíli uvidíte, celé Spojené státy jsou plné mimozemských aktivit. My vám prozradíme, kde přesně a proč. Toto je pořad odhalení Mimozemské spisy, v němž se dozvíte ta největší tajemství na světě. Los Angeles v Kalifornii je místem nesčetného množství zaznamenaných pozorování. Není to však jediné americké epicentrum. Po celém státě Texas se objevují UFO už od počátků 19. století. Myslím si, že se v podzemí nachází nějaká tajná základna, protože počet hlášení je vysoký. Je to skutečně epicentrum. 1897, město Aurora, Texas. Podle dalaského deníku narazilo UFO do větrného mlýna. Místní vytáhnou mimozemské tělo z trosek a pohřbí jej na aurorském hřbitově. Na pamětní desce je mimozemský pohřeb zaznamenán dodnes. Rok 1951, město Lubbock. Tři profesoři z Technické univerzity vyfotografovali letku UFO. Incident se proslavil jako Lubbocká světla. Rok 2008, Stephenville. Přes 30 svědků, včetně příslušníků zákona, vidělo uprostřed dne přelet masivního UFO. Tato událost se objevila v médiích po celém světě. Proč je Texas lákadlem pro mimozemšťany? Honba za odpovědí začíná 100 kilometrů severovýchodně od mexických hranic v malém městečku Marfa v Texasu. Obyvatelé už po celé století hlásí tajemná světla v oblacích. Mnozí věří, že světla mají mimozemský původ. Odhalený spis. Město Marfa. Rok 1957. Měsíční Koronet uveřejnil článek o výskytu jevu s názvem Marfská světla. Ta byla popsána jako vznášející se zářící koule o velikosti basketbalového míče. Vědci okamžitě popřeli, že by se mohlo jednat o UFO. Podle nich to byly jen světla automobilů odrážející se díky atmosférickému jevu. UFO komunita je však vůči tomuto vysvětlení skeptická, a to z jednoho prostého důvodu. Marfská světla se objevují v oblasti známé jako Mitchell Flat. Jedná se o soukromý pozemek s nerovným terénem. Ufologové namítají, že dopravní prostředky by nikdy nemohly být zdrojem těchto záhadných světel. Proč úřady tak rychle usoudily, že by se mohlo jednat o atmosférickou anomálii? Má utajování přítomnosti mimozemšťanů v texaských oblacích nějaké následky? Ukázalo se, že ano. Rok 1980, Dayton, Texas. Betty Cashová a Vicky Landramová jedou po dálnici, když v tom auto obklopí paprsek světla vyzařující z noční oblohy. Nad nimi je UFO. Najednou se zjeví několik helikoptér, které UFO obklíčí. To však z ničeho nic zmizí. Oběma ženám paprsek způsobil závažné popáleniny. Takové, které jsou obvykle spojené s vysokou úrovní radiace. Proč mimozemšťané napadli dvě nevinné ženy? A jak je možné, že se ve zlomku sekundy zjevily armádní vrtulníky? Byla si armáda dávno vědoma UFO aktivity? Proč tedy nevarovali veřejnost? 6 let předtím proběhla řada experimentů, podle kterých se dá usoudit, že vše věděli. Odhalený spis UFO v Corpus Christi. 24. srpna 1974.
Radar letectva zaznamenal rychle letící UFO severozápadně od Mexického zálivu. Neuvěřitelnou rychlostí 4000 km v hodině mířilo k městu Corpus Christi. Ve stejnou chvíli startovalo malé osobní letadlo z El Paso do Mexico City. Z neznámých důvodů UFO změnilo směr a srazilo se s letadlem nad městem Coyame v Mexiku. Vláda Spojených států vrak letadla vystopovala. UFO však nebylo k nalezení. Nedaleko místa činu byl objeven armádní jeep, ve kterém byla těla 4 mexických vojáků. Nebyly potvrzeny žádné známky šoku a nezdálo se, že by stříleli ze zbraní. Oficiální příčina smrti – udušení. Blízkost míst Dayton a Corpus Christi je až alarmující. Hned za městem Corpus Christi je námořní letecká základna Trow Field. Dayton je součástí metropolitní oblasti Houston, která je také místem pro kontrolu letu raketoplánů společnosti NASA. Mohly by vojenské a vesmírné zařízení pro výzkum přitahovat UFO? V roce 1980, kdy došlo k daytonskému incidentu, se NASA chystala ke startu prvního raketoplánu. Někteří experti věří, že mimozemšťané se nám snaží poslat zprávu, kterou se nás snaží donutit k okamžitému zastavení veškerých vesmírných operací. Bývalý ředitel NASA Morris Chatelain se v UFO komunitě proslavil tím, že byl mezi NASA pracovníky prvním, kdo veřejně promluvil o UFO a prohlásil, že NASA si je vědoma přítomnosti mimozemšťanů. Jednalo se o nejvíce střežené tajemství v NASA a Morris Chatelain ho celé vyzradil. Ještě uvidíte. Odhalíme další místa výskytu UFO, kde bylo za posledních 60 let zaznamenáno přes 12 000 pozorování, včetně agresivních mimozemských útoků. Toto je pořad odhalení Mimozemské spisy, v němž se dozvíte ta největší tajemství na světě. Ve Spojených státech je mnoho UFO epicenter. Není to však jediný stát, ve kterém se vyskytuje tento jev. Samotná britská vláda v roce 2008 odhalila zprávy svědků za poslední desítky let. Množství informací bylo ohromující. Od 50. let až po zrušení UFO projektu bylo prošetřeno zhruba 12 000 pozorování. Nick Pope je bývalým zaměstnancem britského UFO úřadu. Jedná se o oddělení, které prošetřuje pozorování UFO. Události, které nastaly v období od druhé světové války až po současnost. Mnohá z těchto setkání byla jen těžko předvídatelná a nebezpečná. Úřad pro civilní letectví a ministerstvo obrany mají ve svých spisech několik případů, ve kterých málem došlo ke srážce UFO a letadla. V jednom z nich měl pilot čas jen na to, aby varovně zakřičel, než kolem něj UFO proléplo. Naštěstí nedošlo ke kolizi. Došlo jen k těsnému minutí. Takových případů bylo zhruba půl tuctu, možná i tucet. Tyto případy se až podezřele podobají kolizi u města Corpus Christi. Epicentra v Británii a Texasu jsou si však podobná nejen v těchto případech. Také v Británii dochází k útokům na vojenské základny, které představují hrozbu pro národní bezpečnost. Jedna konkrétní událost se mezi UFO vyšetřovateli proslavila jako žádná jiná. Incident v Rendlešemském lese. V řadě několika nocí v prosinci 1980 viděli UFO zaměstnanci letectva Spojených států, kteří byli umístěni ve městech Woodbridge a Bentwaters ve Spojeném království. John Burroughs a Jim Penniston zahlédli podivná světla přímo v lese. Nepodobali se ničemu, co doposud viděli. Tito dva letci se rozhodli, že záhadu prošetří. Zjistili, že blikající světla vyzařují z velkého, trojúhelníkovitého UFO, které leželo přímo v lese. Jim Penniston se k UFO přiblížil a dokonce na něj sáhl.
Právě tento dotek podle jeho popisu vedl k jakémusi telepatickému stahování. Byl z toho celý otřesený. Později cítil nutkání psát do svého zápisníku samé jedničky a nuly. Předpokládá se, že tyto jedničky a nuly jsou binární kód. Mnoho lidí spekuluje o tom, že se jedná o zprávu. O této kontroverzní situaci se neustále vedou diskuze, zdali se skutečně jedná o nějaký druh zprávy. A pokud ano, co je to za zprávu a co to vše znamená? Vyluštění této zprávy by nám mohlo odhalit, proč se mimozemšťané zaměřují na místa, jako je Británie nebo Texas. Možná se dalších odhalení ještě dočkáme. Ne vše, co jsem viděl, se dostalo na veřejnost. Možná dojde k dalšímu odhalení a možná některé věci zůstanou utajeny navždy. Za chvíli uvidíte. Prošetříme další mimozemská epicentra a zjistíme, jestli se jedná o poslední. Toto je pořad odhalení Mimozemské spisy, v němž se dozvíte ta největší tajemství na světě. Nejen Spojené státy, ale také Spojené království je zaplaveno mimozemskými aktivitami. Mnoho epicenter se nachází poblíž vojenských zařízení. Jaký je však účel těchto mimozemských průzkumných misí? Odpověď může mít supervelmoc na druhé straně planety. Čínská lidová republika. 7. července 2010 město Hangzhou. Tisíce lidí nevěří vlastním očím, když ohnivé UFO proletí noční oblohou ve východní části města. Někteří zachytili pozoruhodné snímky. Úřady okamžitě uzavřely hlavní letiště. Příběh přitáhl mediální pozornost po celém světě. Vláda se zavázala k tomu, že spustí důkladné vyšetřování celého incidentu. Výsledky zkoumání však nikdy nebyly zveřejněny. O pouhý týden později se objeví druhé UFO v jeho západním městě Chongqing. Obyvatelé jsou zděšeni. Slavný čínský astronom Wang Shichao studuje pozorování UFO v Číně už téměř 40 let. Věří, že mimozemská aktivita v Číně bude postupně růst. Podle jeho nedávného projevu také nevylučuje možnost, že by mimozemšťané mohli být nepřátelští. Pokud jsou přátelští, můžeme naši civilizaci obohatit skrze vzájemnou spolupráci. Pokud jsou nepřátelští, měli bychom se dobře připravit, zaměřit se na jejich slabinu a porazit je. Konec konců jsou to živé bytosti, stejně jako my. Dohlíží mimozemšťané na tyto oblasti, aby se připravili na masivní invazi? Pokud ano, je lidstvo schopné se ubránit takovému náhlému útoku? Toto je pořad odhalení Mimozemské spisy, v němž se dozvíte ta největší tajemství na světě. Ve studiu Wind vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2014.